Wow, já se bojím. Asi budu špatná. Hodně o sobě pochybuju. Do toho radši nepůjdu. Oni by mě soudili. To taky nechci. Jsem naštvaná na sebe, že do toho nejdu. Asi bude se mnou něco špatně. Budu určitě jsem špatná. Kolika způsoby se zastavujete? Tohle všechno jsou distrakční implantáty. To nejde pochopit. To musíte vyčistit. 5 kolů, začínáme 31.5. Já se na vás těším. A nebojte se, společně to zvládnem. Já jsem jich měla tolik a všechny jsou pryč. Ahoj.